Nejstřeženější věznice světa. Každý dozorce musí vědět, že se každou chvíli může někdo pokusit o útěk. Je to velmi inteligentní člověk, ví, co má dělat. Sakra, jak se tohle mohlo stát? A trestanci, kteří nepřestávají myslet na útěk. Snažíte se přemýšlet stejně jako uprchlík, jaký bude další krok? Kdo by neudělal to samé jako já? Extrémní útěky z vězení. Každý den ve 21:30 na CS Mystery.